nevím, z které strany Kuberu vzít. Jo. Pro mě je to jako velmi osobní věc z toho důvodu, že já musím říct, že jsem se s panem Kuberou znal, řekl bych, dost dobře. Ten vztah byl skoro, bych řekl, přátelský. Měl jsem radost, když mě přišel na oslavu mých padesátin popřát. To byl velký zážitek. Kdykoliv jsem s ním mluvil na frekvenci 1 nebo v XTV a tak jsme po natáčení, po vysílání docela dlouho seděli, pokud to šlo časově. A musím říct, že jsme společně měli, nebo spolu v tom názoru podobných, velmi podobných. A ve většině věcí jsem mu rozuměl a myslím, že bych hledal, myslím, že málo politiků, s kterými bych tolik souhlasil jako s panem Kuberou, to je potřeba říct. Mně teď po odvysílání toho pořadu České televize 168 hodin začaly chodit zprávy, abych se na to podíval. Já jsem na to. Mě to nějak prostě míjí. A tady ta televizní show. A to, když mě přišla několikátá zpráva, tak jsem si říkal, to je nějaký podezřelý, jak jsem se na to díval až někdy ve středu, v úterý. A musím říct, že ta spekulativní reportáž, tak nekorektně natočená směrem, nevěřím tomu, že by, tak jak jsem pana Kuberu znal, že by se podělal z nějakého dopisu, který mu předal Mynář nebo Zeman nebo něco. Myslím si, že co teda pan Kubera určitě byl, a to za to se budu hádat, tak to byl to, čemu se v dobrém slova smyslu říká střelec. To nebyl žádný poseroutka, který by se zasypal někde z nějakého dopisu a potom to skončilo smrtí. Spekulace v médiu veřejné služby o tom, že za smrt pana Kubery může Pražský hrad, ať tam sedí kdokoliv, nebo konkrétní člověk. Já nevím, já se nechci nějak pana Mynáře zastávat. Jako je to asi jeho boj a jestli oni se tam sešli. Nevěřím tomu, že by to mělo sebemenší podíl viny. To musím teda říct úplně jednoznačně. A takové věci se pouštějí do veřejného prostoru v okamžiku, kdy pro ně mám nějaký důkaz. Ale pustit jako tklivou hudbu a truchlící manželku a dceru, což je fakt pro ty lidi těžké. Já tomu rozumím, dokonce rozumím i nějakému jako citovému pohnutí. Nerozumím tomu, jak někdo může za peníze koncesionářů České televize takhle manipulovat. Prostě natočit to tak, aby z toho jednoznačně vyznělo, že za smrt pana Kubery může Pražský hrad, je fakt prasárna. A já předpokládám, že se tím bude někdo zabývat, protože je to snad i na žalobu, nevím. Prostě obvinit někoho, že zavinil někoho smrt, byť takovým tím bulvárním, nejbulvárnějším, nejpokleslejším způsobem, neboli zabrnkat těm lidem na city, tak aby z toho jednoznačně vyběhlo to, že Kuberu zabil Mynář se Zemanem, je fakt odporný. A to už se dostáváme do věcí, které strašně smrdí. Je to odporný bahno. Já s tímto nikdy nemůžu souhlasit ani na vteřinu. A mám pocit, že by se za toto měl někdo omluvit. A měl by ty věci někdo narovnat. A především vyšetřit. Kdyby se náhodou nějak relevantně prokázalo, že to tak je, tak hrůza potom postavme pana Mynáře před soud a říkejme, že to takhle bylo. Já tomu nevěřím, viděl jsem ty záběry teď znovu ze sjezdu ODS, který byl v tom mezičase, neboli těsně před tím, než pan Kubera zemřel a mezi tím dopisem,
kde má pan Kubera svěží projev, nevypadá tam vůbec, že by byl nějaký, říká tam, že na chodě 7 kilometrů, že je ve formě, nevypadá tam nějak zrouceně. A mrzí mě to a já jsem, jak trvám na tom, co tady říkám, je to prasárna, manipulace obrovská. A když se na tento pořad těch 168 hodin díváte se na nejpokleslejší bulvár, který existuje. Prostě je to odporná špína, kterou tentokrát protáhli nejenom ty lidi z Pražského hradu, ale protáhli nás všechny, diváky. Bohdan, náš kolega, mi poslal, když o tom mluvil ve středu, který dělal takový videa z těch mých narozenin, mi poslal kousek videa právě z oslavy těch mých 50, kde pan Kubera byl. Podívejte se, co říkal. Pane předsedo, ano. Pro Xavera rychlý vzkaz na kameru, aby měl památku, co jste mu dneska popřál. No, já jsem mu popřál, aby byl takovej, jaký je, protože chodím do různých médií, ale taková atmosféra, která je u něj, a to vůbec není tak, že by nedával ostré otázky, o tom to není. Jo, to nemá na to žádný vliv, že se kamarádíme, tak on mě nešetří, když, a já už jsem z nich opravdu ten rozhovor s ním měl, co nepamatuju kolik. Ale atmosféra v jeho studiu, teď v tom novém televizním studiu, to nemá opravdu chybu a myslím si, že takhle se dělá seriózní novinařina. Cítil jste se tady dobře, vy jste zpíval s každým. Zpíval, protože já teď jsem zrovna říkal Krejčímu, že taky umím zpívat, dokonce už jsem zpíval s velkými jazzovými orchestry, jen můj repertoár je ještě chudý a teď nemám čas se vylepšovat, strašně by mě to bavilo. Pane předsedo, děkuji, hezký večer. Hezký večer. No, je to takové, je to historie, tak jsem si aspoň zaspomínal. No, tak pustil jsem to tady proto, abyste pochopili, že mám třeba aspoň kousíček, jako procento nějakého morálního práva říct, že jsme se znali s panem Kuberou docela dobře a že teda na rozdíl od toho, co zaznělo v České televizi, můj názor je tak, jak jsem ho znal, tak jak věci vnímal, tak to nebyl člověk, který by skolaboval kvůli nějakému dopisu, Bůh ví odkud. Tak jenom, to jsem chtěl říct a pane Kubero, je to tak, no prostě.